tady je to slibovaný video z první orby. Je to teda propadák, je to fail. A co se tam stalo? Stalo se to, že ten pluh nebyl úplně optimálně nastavený. Trakturek síly měl dost, ale ten pluh zkrátka nebyl správně nastavený. Každá ta radlice byla trošičku jinak, protože mám to pučený a přede mnou se v tom zřejmě někdo vrtal. Takže já se pokusím ho seřídit a druhý pokus bude snad lepší. A tam snad i něco natočím, jo. Takže tady se podíváme na ten pluh. Tady dole jsou šrouby, ty držejí vlastně celou jednu tu radlici na tom místě. A měly by být oba stejně. Já když s tím zahejbu, tak je vidět, že to, co jsem nastavoval, se mi úplně nepovedlo. Ten pluh byl ještě hůř nastavený, takže já ho budu muset dát opravdu na perfektně rovnou podložku. Nestačilo nastavit to zpátky podle toho obtisku v barvě. To bohužel se nepovedlo. Takže já ho hodím pak znova na beton a zkusím ho znova seřídit. A jedna radlice, když jsem orel na jednu stranu, tak to šlo dobře. Na tu druhou stranu to bylo horší. Nepomohlo mě ani nastavení dorazu a tělesem nepomohlo nic. Jo, pak je tady tenhle šroub a tím se to nechá, tady to je vidět. Jo, stahnout dozadu a vlastně se to celý takhle vohne. A oba by měly být proti sobě zrcadlově stejně. Na rukách mám mozoly. Jak jsem tahal strojek, nepříjemná práce, možná kdybych to vzal rejče, bylo by to rychlejší, ale musí to fungovat. Když to funguje všem ostatním, proč by to nemělo fungovat u mě? Takže jo, zbytek bude teda v tom videu, no. Ještě tady mám jedno velké poděkování. Mám tam 30 odběratelů na kanále. Takže 30 lidí pravidelně sleduje můj kanál. Takže jo, patří vám velký dík, takže děkuji moc. A zároveň bych vás požádal o sdílení, lajkování a samozřejmě odběry. Mějte se fajn, ahoj.